Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska pokračujeme v sektě Misa, kterou probíráme opět už asi rok. Je to kuplířská sekta po celém světě, jejíž vůdce Gregorian Vivolaru byl na podzim minulého roku dopaden. Ve Francii bude souzen. A nedávno dokonce gruzínské úřady zatkli jeho zástupce v té sektě, který byl na útěku, pana Mihaja a Adinu Stojanových. No, já jsem si říkal, pojďme se podívat na ten případ, protože vyšlo okolo toho pár zpráv, přečtu vám, co je prostě novýho, kdo tuhle tu sektu dál kritizuje, logicky a zveřejňují informace, a kdo tuhle tu sektu brání, samozřejmě. Podívejme se nejdřív na web Bitterwinter, což je web, který vede Massimo Introvigne. Tohle to je článek, který oficiálně teda napsal přímo Bitterwinter, ale myslím si, že to je jeho. A je to článek, který se jmenuje Misa. Výzva gruzínským úřadům k propuštění Mihaje a Adiny Stojanových. A je to asi 5 dní starý. 11 vědců a lidskoprávních aktivistů žádá Gruzii, aby odolala dlouhému rameni francouzské antikultovní represe a osvobodila dva vůdce Misa. Mě jdou úplně šílený bomby, jo, to byl ten ústav. To je prokultovní prostě ústav, který samozřejmě brání všechny tyhle ty sekty. My níže podepsaní úctivě žádáme úřady Gruzie, aby co nejdříve propustili na kauci Mihaje a Adinu Stojanových, zatčené v Gruzii 22. srpna 2024. A také, aby odmítli jejich vydání do Francie na základě skutečnosti, že jejich údajná spoluúčast na znásilnění by byla spáchána mentální manipulací a zneužíváním slabosti žen, které údajně přesvědčily, aby přijali víru a následně se setkali s tím vůdcem. My jsme si to říkali, mnoho žen svědčilo v českých médiích. I z Prahy byl odvážený do Francie a tam znásilněný guruem. Nejdřív drogovaný, pak znásilněný. A třeba, hledajte se, to není jako, že je rychlý jako znásilnění. To bylo třeba, že 7 hodin v kuse. A třeba v průběhu toho se najednou ta žena prostě probudila k vědomí, že jo, z těch drog, který dali, jaký atropin a já nevím co všechno. Prostě je spoustu věcí tam do nich dávají, do těch ženských. Úplně neuvěřitelný. Tak pozor, oni píšou. Jsme učenci v oblasti religionistiky a nových náboženských hnutí a obránci lidských práv s různou úrovní znalostí Misa. Někteří z nás osobně znají Stojanovi a oceňují mimo jiné práci Mihaje Stojana. Úplně neuvěřitelný, to je prostě Mihaj Stojan je týpek, který pro Misu už před 20-30 lety natáčel porno. Nechutný pisovací porno s těma ženama, zveřejňovali to proti prostě vůli, úplně nechutné, jo. Takže prostřednictvím, a oni obdivují jeho práci, hlavně prostřednictvím nevládní organizace Soteria International, což je jejich organizace týhle sekty jako na obranu lidských práv, která pravidelně vystupuje na CESNURu a pan Vojtišek ji cituje, jakože kdyby to byla nějaká oficiální organizace suprová. A ona bojuje tedy ve prospěch náboženského vyznání a přesvědčení pro všechny. No jasno. Takže 22. srpna byli Mihaj a Adina Stojanovi, dva učitelé jógy Misa, hnutí za duchovní integraci do absolutna. Jako to reálně, to, co tam s těma ženama dělají, je reálně, že integrují do absolutna. Jako ty ženy jsou z toho úplně traumatizované. Zatčeni na základě francouzských zatykačů, když v rámci turistické cesty vstoupili do Gruzie přes hranici s Tureckem. Ajajajajajajajaj. Takže, pojďme se podívat. Takže, ti, kdo se staví proti náboženským menšinám s kontroverzním učením, takhle je nazývají, oni brání Guru Jaru a tuhle ty další znásilňovací kulty, jsou ti, kteří je nazývají sektama. A ti, kdo to dělají, jsou součástí takzvaného antikultovního hnutí. A tvrdí, že žádná rozumná žena ani muž by tak podivné doktriny volně nepřijal. Proto se tvrdí, že členové těchto skupin by měly být oběti vymývání mozku nebo zneužívání slabosti či psychologické podřízenosti. Mně spíš přijde úplně šílení, že se oni myslí, že všechny ty ženy reálně se nechaly dobrovolně od něj prostě bojet od tuhle toho hnusného starého chlapa. Když jasně vypovídají prostě, že mají prostě se těch důkazů, že jim to bylo zatajeno, no, tolik.
Stanovisko, že sekty jsou ze své podstaty odlišné od skutečných náboženství, je používáno spolu s argumentem vymývání mozku. A to musíme odmítnout ze tří důvodů. Za prvé, to bylo odmítnuto akademickými učenci nových náboženských hnutí. Za druhé, soudy ve Spojených státech a v jiných zemích, to jsou ty, ve kterých tuhle prokultor mělo by si intervenil. A u Evropského soudu pro lidská práva, to je strašně zajímavé, že se na tuhle to odkazu, ale nemají tam žádný zdroj. Tak, teď tady popisují Francii, že Francie má tradici sekularismu a nepřátelství vůči náboženstvím. Na rozdíl od většiny ostatních demokratických zemí však přijala ideologii antikultovního hnutí a přijala zákony proti zneužívání slabosti a psychologické podřízenosti. No tak to je strašný, jo. To je to, co tady zařídili pro kultovní odborníci okolo pana Vojtěška, že tady není v zákonech. Jako bohužel pro nás, naštěstí pro ně, jo. Takže to jsou teďka ve Francii zločiny, zneužívat ty psychologické slabosti, prostě jako vystrašit toho člověka natolik, aby přijal to řešení. To je tam trestný, ale u nás ne. Obvinění proti sektám jsou často podporována svědectvími bývalých členů, takzvaných odpadlíků neboli apostatů. Odpadlík není urážka, ale odborný termín, používaný sociologi k označení menšiny bývalých členů, kteří se z různých důvodů mění v militantní odpůrce skupin, které opustili a podporují tak antikultovní hnutí. Jo, byli jste znásilněni a dovolíte se o tom mluvit a kritizovat tu sektu? Tak to už jste antikultisti. Tak, jasný. Zatčení Mihaje a Deny Stojanových, vedlejší produkt případu Bivolarua. Francouzské masivní nájezdy v listopadu 2023, kdy si dovolili prostě natrhnout tam prostě na všechny ty hnusný harémy. Tak, konflikt vyprávění. Dochází ke konfliktu vyprávění. Tady jsou o těch odpadlících a tak dále. Uznávaní vědci, včetně kanadské akademičky Susan Palmer. To moc dobře znáte, to je přece paní učitelka pana Vojtiška. Specialistka na nové náboženské hnutí a zneužívání žen v náboženských kontextech provedla rozhovor s některými ženami zachráněnými v roce 2023, které popírají, že by byly oběťmi. Prostě oni jim doručili tyhle ty ženský, které jsou v té sektě a řekli, my tady šukáme všechny dobrovolně a jsme tady zavřený dobrovolně. Křehké pilíře francouzského případu. Francouzský případ tak zůstává založený na dvou věcech. Za prvé na zdiskreditované teorie vymývání mozku, kterou odmítají akademičtí vědci a soudy téměř všude v demokratických zemích, kromě Francie. To taky tvrdí v každý týden u nás zase. No kromě Česka to snad všude chápou. A za B, postfaktum rekonstrukce jejich zkušeností z MISA, aby volala 7 bývalých odpadlíků, kteří mají proti hnutí osobní pomstu. Helejte se to, jestli jich je tam 7 těch svědků podle nich, tak to minimálně asi 4 nebo 5 jsou z Česka. A to prostě nevěřím, protože vím, že i z jiných zemí je dost, jo, takže to si vymýšlej dost. Ale tak, ať si vymýšlej. Tak. A teď pozor, dál jako jedou hrozný bomby, to je úplně poslouchat fakt sektu. Případ Mihaje a Adeny není obyčejný případ sexuálního zneužívání. Pozor, a teď jak on vysvětlí to kuplířství. Je důležité, aby si gruzínské úřady uvědomily, že se nejedná o obyčejný případ sexuálního zneužívání nebo znásilnění. Je to neobyčejné, protože je tam náboženství. Jde o rituály, praktiky, posvátné erotiky, které si drtivá většina studentů MISA svobodně vybrala, poté, co o nich byla dobře informována. Bych mu tak přál tomu týpkovi, co tohle to psal, aby si to jednou prožil. Jaký to je reálně, když ta sekta vás tak zmanipuluje a pak najednou jste někde zavřený a donutí vás, zdrogují vás a pak se musíte nechat znásilnit, aby se bojíte o život. Hrozně. Několik odpadlíků francouzské antikultovní státní agentury Miviludes a francouzští prokurátoři je však kvalifikují jako záminky ke zneužití. Stojanovi zjevně nejsou nebezpeční. I když někdo připustí, ale my ne, že navrhl ženám, aby se setkali s Bivolaruem, a vystavil je újmě, protože by je mohl znásilnit. Bivolaru je není ve vězení a proto již riziko neexistuje.
Pokud i kdyby posílal, takže teď to přece nemůže dělat. Vzhledem k oficiálním kampaním proti sektám obecně a misa konkrétně ve Francii, nemluvě o postoji médií, je prakticky nemožné, aby v případě vydání Mihaj a Adiny Stojanové měli spravedlivý proces respektující jejich lidská práva a svobodu náboženského vyznání a přesvědčení. Jasný. V důsledku toho není možné držet Stojanové ve vězení, dokud se nerozhodne o jejich vydání z Gruzie do Francie. Signatáři. Tak, je tady Alessandro a Micciarelli, to je podle mě se snudu prostě jeden z těch Italů, předseda Evropské federace pro svobodu přesvědčování, Luigi Berzano, zase profesor univerzity v Turíně Italii, to je zase Massimovo kámoš, Raffaello Di Marzi, zase přesně ředitelka Centra pro svobodu vyznání, svobody vyznání nebo víry a vědomí, taky z Itálie, Willy Fautre, což je ředitel lidských práv bez hranic z Bruselu, to je bruselská organizace, to HW, taky něco takového prostě se jmenuje, a ta brání všechny sekty taky. To jsem ještě, nejsem si jistý, na koho jsou ty navázaný, a mám svoje typy, nebudu je teďka říkat, ale myslím, že to je zjevný. Pak je tady nějaký Holly Falk, profesor z univerzity v Bellinghamu, toho neznám teda osobně, nebo jako, nevím, neznám jeho, ten kontext. Massimo Introvigne, spoluzakladatel a výkonný ředitel CESNURu. Camilla Marin, zástupkyně ředitele Soteria International z Dánska. Zástupkyně ředitele. Oni tam předtím říkali, že to vlastně vede ten, že to jako vedl, nebo prostě takhle jako hlavní tam je ten Stojan, že jo. No, tak jeho asistentka teda za jejich organizaci, která je brání a brání jiný sekty, tak to tam bude psal, to mám radost. Hans Nott, ředitel Nott Foundation z Nizozemska, ty taky neznám, ale to se na ně posvítím, to díky, že jste mi dali tip. Rosila Chorité, prezidentka Mezinárodní observatoře náboženské svobody uprchlíků, to taky neznám. Thierry Wall, prezident Liberté, blablabla, akreditovaný nějaký týpek. A Susan Palmerová, profesorka Concordia University z Kanady. No. Výbornou reakci na tenhle ten článek mají na exmisa.blogspot.com, což je jako web, který shromažďuje ty sedesí odpadlíků a antikultovních aktivistů. Najdete tam všechno prostě jasně vyvrácený, ale vy to, jestli znáte moje videa, vám to asi nemusím číst. Hrozný je, že to HR2VH, což je ta lidský právě zhraní ten fotr, to jsou... Na ty se odkazuje opravdu každá sekta, jako neustále, všichni si operou. Tak ty to samozřejmě posílají tuhle ty dokumenty pak do OSN, takže se tam jako dostává, což je přesně ono, to je to, co se snaží teďka Latra dělat, taky to je úplně stejný. Jo. Na Exmisa Blogspotu je taky docela zajímavý příběh ženy, která byla oběť té sekty a zase vypověděla, ale... Vlastně, ale prostě nevím, jestli myslím si, že jsme jich četli hodně. A když se podíváme na to Susan Palmerovou, tak to samozřejmě je odbornice, podle které pracuje pan Vojtíšek, takový začátek, je tady v roce 2010 v jeho článku Nová náboženská hnutí a děti. To je jeho hlavní agenda v tomhle tom, jak se stavět k sektám, nebo k novým náboženským hnutím a i tedy k sektám, protože to je podmnožina těch nových náboženských hnutí, a k dětem, který v nich jsou. A samozřejmě pan Vojtíšek tady se říká, že bude teda, mluví tady o knize Děti v nových náboženských hnutích od Susan Palmerové, a ještě tam je teda nějaká ženská. A on říká, že to je záruka kvality. Jo. On o ní mluví velice často. Jeho asistentka paní Šlichcová, kterou jste mohli vidět nedávno v televizi, jak naprosto tragicky mluvila o Stančíkovi, o Ušaškovi. Tak ona má na Medium.cz na Seznamu vlastně jakože blog taky, Jitka Šlichcová. A má tam také Děti v nových náboženstvích. Ona je ta, která v Česku hájí to, co dělají sekty s dětma. I těch 12 kmenů, co týrají děti ve sklepě a unášejí děti, taky ty ona hájí. Ona je ta, co mi tehdy, kdysi, když já jsem to někam zveřejňoval, mi to hned smazala všechno, co jsem zveřejňoval, ten jejich reálný manuál, psala mi, to nesmíte zveřejňovat, to by mohlo vyvolat morální paniku, antikultovní nálady, já nevím, co všechno, prostě to musíme jenom my vědět, my odborníci, a nesmíme o tom mluvit. Říkám, vy jste úplný magor. Jo. Tak tady samozřejmě v jejich článcích o tomhle zase zjistíte, že cituje primárně paní Palmerovou. Zbavila teda právní aspekty nových náboženských hnutí v České republice, tak samozřejmě logicky, ona je tam taky jedním z těch zdrojů.
opozice nových náboženských hnutí, úplně šílená magisterská diplomová práce jakéhosi pana Kratochvíla pod panem Václavíkem, to je takový brněnský prostě dřív teda hlavně prostě odborník na nová náboženská hnutí, který jede tuhle tu agendu a taky je to úplně strašný a vlastně tam ještě tehdy v roce 2006 obvinil pana Vojtiška, že je strašně moc kritický vůči sektám a jak je to hrozně špatný a že teda že dokonce a i o slovenském odboru ministerstva, že si používají terminologie, prostě zavání tam prostě termíny, jako, že si dovolil o něčem říct, že je to destruktivní, prostě jako religiozita, nebo něco takový dlouho, že to je teda neslýchaný. Výborná agenda, to si najděte, když budete mít chuť. Kdyby vás zajímalo, jestli ta paní Palmrová byla někdy v Praze, nebo v Česku, tak ano, v roce 2016 pozval ji pan Vojtišek. Přednášela i na HTF. Samozřejmě, a byla pak i v Hernotu, i předtím asi a prostě a tak dál. Ona jsem, pokud by měla asi víckrát, udržuje s panem Vojtiškem velice úzké vztahy. Když se podíváte, kdo ji dál cituje, tady zase koukám na Charles Explorer, jakože o Karlova univerzita, práce, publikace na filozofické fakultě, moje fakulta, religionistické téma. Něco končí, něco začíná. Rituální perspektiva ke studiu mileniálního očekávání. V kategorii konec světa. Studium mileniálního očekávání je studováno intenzivně a obšírně. Ovšem překvapivě málo prostoru je věnováno možnému rituálnímu uchopení událostí konce světa. Tento článek rozvíjí hypotézu Susan Palmrové a Natalie Finn. A tak dále, jaký je jejich teorie. Dobře, kdyby vás zajímalo, kdo to je autor, tak paní Dindová. O tý jsem vám už taky několikrát říkal. Velká obhájkyně 12 kmenů a velká kritička mě, která na mě píše stížnosti, kam může. Tak jedna z mých bývalých učitelů. No, ale kdyby jako jste furt byli na pochybách, jestli pan Vojtišek opravdu jako je součástí týhle ty kliky, tak vy se můžete podívat na jeho článek, který je v angličtině. Je z roku, myslím si, že to bylo 2018. Vydal to v Cessnoru, v tom jejich. Jmenuje se to Yoga, Tantrism and Persecution. Yoga, Tantrismus a Persekuce. Misa a nové náboženské hnutí v sociálním konfliktu. Přečteme si abstrakt. Hnutí Gregoriana Bivolaru. Už od 90. let 20. století známe jako misa, prochází už čtvrté desetiletí konfliktem s rumunskou společností, reprezentovanou policejními i soudními úřady a médii, které poskytují prostor odpadlíkům a antikultovním aktivistům. V rámci studia nových náboženských hnutí se tento konflikt jeví jako typický, ačkoliv výjimečně ostrý. Následující článek poskytuje základní informace o hnutí misa a jeho konfliktech. Nabízí vysvětlení příčin těchto konfliktů v pěti možných nedorozuměních, která vztah mezi novým náboženským hnutím a okolní společností mimořádně komplikují. A je to prostě dlouhý článek, úplně hrozný prostě. Takovýhle věci nám tady píšou odborníci a jsou za to placení prostě na univerzitách a ještě si tak jako plácají po ramenech a řeknou, jo, ty si tak dobře obhájil tu sektu, skvělý, teď můžou dál znásilňovat. Je to strašně smutný. A jsem rád, že se to pomalu odkrývá, pro Vojtišek se tohle to už nemůže úplně takhle na rovinu jako dovolit, ale vždycky to podsune, když může. Já mám velkou radost, že případ vyšetřování tohohle celého pokračuje, že Francie nepolevila, že opravdu bude soudit ty lidi, že si povolá, pokud vím, i ty český vedoucí, mimochodem studenty pana Vojtiška třeba často, a z HTF prostě jako lidi, kteří publikují taky v jeho Dingiru, kteří vlastně jsou zapojeni do tuhletý kuplířský aktivity z Česka do okolních zemích. A nejenom to, protože Česko díky postoji pana Vojtiška, díky tomu, co tady vytvořil, tak se stalo dokonce takovým přístavem pro nejenom tuhletu sektu, ale jiný sekty, ale i tuhle hlavně jako z celého světa, takže sem se sjížděly ženy z celého světa a byly tady v těch sex chat domech. No. Takže Susan Palmrová, fantastická paní, bojuje teďka spolu s dalšíma lidma. Ona je taky hlavní, kdo, to jsem vám zapomněl říct, je citována v té zprávě. Hr, něco toto, prostě tam ty organizace pro OSN,
tam se odkazují hlavně na paní Pavlovou, protože ona šla za nějakýma těma ženama a ty ženy řekly, že to bylo strašně super, když tam byly nahý non-stop, několik let v kuse, v nějakém baráku zavřený. Mastily si tam frndu a přesvědčovali další ženské a dávali jim omamnej čaj, aby to dělali taky. Strašně super život, paní Palmerová. A paní Palmerová si řekla, tak ty si fakt užívali, kéž bych to taky mohla, tak to jim musím pomoct. Já fakt nevím, jako, vemte si to, já víte, že to je samozřejmě parodie, jako jo, ale vemte si, jak ty lidi teda jako přemýšlejí. Když se tohle dozví, když tam poslouchají tyhle věci, já nevím, jakým způsobem jim to zapadá, ono jim to nemůže zapadat. Oni to prostě šíří z nějakého důvodu, jak jsem říkal, v Cessnoru za to dostávají jako mnozí peníze, za to, že hájí ty sekty, pak ty sekty je sponzorují, takže celá mafie v podstatě. A je hrozně smutný, že pan Vojtíšek jako se do toho vlastně částečně zapojil. No. Bude se to muset zpovídat ještě dlouhodobě. Zatím to všechno popírá, ale já to budu pořád poukazovat toto. To prostě musí být. Je mi to líto, pane Vojtíšku. No tak jo, takže vidíte, že prokultovní lobbysté se snaží, co můžou, aby osvobodili jenom Stojana, aby Volaru a prostě všechny tyhle ty lidi. Chystají se teďka další věci, kromě Alatry, která samozřejmě už jsem říkal spojito se Sonem, tak teďka se chystají další takovýhle věci. Ale nemůžu vám o tom nic říct, protože je to součástí taky nějakého jako něčeho, co se připravuje a co uvidíte třeba, nevím, prostě za jak dlouho, ale prostě uvidíte to. I v médiích a budou to další jako šílený odhalení a tam opět zjistíme velice dobře, že to je celý propojený, protože já jsem to zase vypátral spíš přes tuhlety, jo. Já vlastně sleduju Cessnur dost často. Vždycky si říkám, co pak pan Massimo se rozhodl obhajovat. A vždycky si to jako najdu a pak si zjistím, co to je vlastně za hnutí a ono to je většinou on. To je jako, kdybyste měli databázi psychopatů. Akorát vedenou psychopatům. Takže... Ale jako je to brilantní zdroj informací, co se týče jako té rozšířenosti sekt. A oni vlastně i dost často přiznávají věci, oni vždycky tam začnou vypisovat a oni prostě popisují to, jak si tam močí do pusy a jak to dělá by Volaru tady těm mladým dívkám. Oni to tam napíšou, ale pak ty odborníci tam napíšou, to je skandalizované, média z toho dělají něco špatného, přitom je to strašně jako v pohodě, přitom je to strašně jako dobrý. Podívejme se ještě radši na stránky toho hnutí Misa v Čechách pod názvem Rezonance. Jsou na webovce jogin.cz. Jsem se tam hrozně dlouho nedíval, prostě, tak jsem zdravý. Koukám, že tady mají svoje klasické jako nabídky na lekce. Mají tady nově... Přijde astrologické konzultace s nějakou paní Ralucou. Okay. Mají tady meditační tábor zjevení Atmanu. Tyjo. Na konci tohohle roku a na přelomu začátek dalšího, tak je tam krásná labuť a obrovitánská židovská hvězda, což nevím, proč si tam oni dávají. Ale prostě tvrdí, že to je meditační tábor zjevení, na který jako se můžete přihlásit. Nabízí jedinečné příležitosti pro všechny, kteří hledají, co má v životě největší smysl. No, helejte se, to vám můžu potvrdit, protože všechny ty ženy, se kterými jsem někdy mluvil ve světě nebo tady, které byly znásilněny v sektě Misa nebo byly zneužity při nějakých jiných praktikách někde jinde, někým jiným tam, tak všechny z nich si velice dobře potom jako uvědomili, co má v životě největší smysl, že to nejsou tyhle ty bullshity. Takže svým způsobem jako, vlastně říkají pravdu. No, meditační tábor Atman určený jak začátečníkům, tak zkušeným meditujícím. No, samozřejmě, jako dle táboru se asi nic mega škodlivého neděje, kromě nějakého psychologického vymejvání. A koukám, že tady mají mezi úplnýma novinkama nejnovější články, tak tady mají aktuálně kauza aktuální informace. V poslední době se odehrálo několik událostí, které se přímo či zprostředkovaně týkají naší školy a na které se nás také pochopitelně ptáte. Chceme vás tedy na této stránce o těchto skutečnostech a jejich vývoji souhrnně informovat. Za prvé nadpis očernující kampaň. Na podzim roku 2023 jsme se stali terčem. Očernující kampaně proti jejímuž poškozujícímu obsahu se ostře vymezujeme a podnikáme rovněž nezbytné právní kroky. Více najdete na těchto odkazech. Za prvé
Právní kroky proti Jakubu Jahlovi. Za druhé, tisková zpráva k reportáži uveřejněné na webu Seznam zpráv. Dobře. Právní kroky proti Jakubu Jahlovi. Jasný, Jakub Jahl. Zrůdnost. Jasně, kvůli upozornění na nepřesnou formulaci, kterou obsahovalo, jsme se rozhodli stáhnout celé původní vyjádření publikované na našem webu 23.10. a zveřejnit prohlášení naprosto nové, širší a doplněné. To bylo proto, že úplně poprvé tam psali tolik, že já jsem říkal, tyjo, to fakt jako asi na něco podám, jako jo, ale ne, no jasný. Takže výborně. Krásný. A další odkaz je tady teda v kauze aktuální informace policejní zásah proti škole jogy ve Francii. Na konci listopadu 2023 proběhl ve Francii policejní zásah zaměřený proti tamní škole jogy, která je jedním ze členů Mezinárodní federace jogy a meditace Atman. Během něhož byl zadržen rumunský učitel jógy Gregorian Bivlaru, autor a spoluautor některých kurzů vyučovaných v naší škole. Ačkoliv se tato situace duchovní školy rezonance bezprostředně nějak nedotýká, no to není pravda, protože když byl minule zavřený, tak rezonance česká poslala dopis k soudu, jehož kopii mám, kde tvrdili, že jim to úplně zdecimovalo prostě jako celou jejich školu, protože teď nemůžou přijímat informace od pana Bivolaru. Že tohle, že tvrdí, že nic, tak to není pravda. Nehrajeme v ní žádnou roli. Opravdu? Ani ty ženy jste mu neposílali? Přesto jsme jako nezávislý člen federace Atman znepokojeni. V tuto chvíli však máme k celé kauze informace pouze z veřejně dostupných zdrojů. No to určitě. To nevěřím vůbec. Níže uvádíme naše stanovisko k této situaci, některé další zdroje. Takže naše vyjádření k této situaci, zákulisí případu Gregoriana Bivolarua, překlad série článků renomovaného italského vědce, poradce italského ministerstva zahraničí pro náboženskou svobodu Massima Introvigneho. No jasně, koho tady můžou mít. Další článek, kdo nás chrání před policií? Rozhovor se studenty jógy, kteří se stali oběťmi policejní razie, namířené proti údajnému obchodování s lidmi. Oběti. Další odkaz. Policejní razie proti misa ve Francii. Série článku Susan Palmerový, to oni jsou fakt všichni jeblí, oni se ještě takhle citují všichni, i ty sekty je citují, tak to je fakt úplně šílený. Kanadské přední socioložky náboženství, autorky knihy Bouřící Sion, vládní nájezdy na náboženské komunity o okolnostech událostí ve Francii využila články blá, blá, blá. Jasně a velkolepé souběžné razie zásahové jednotky SWAT v rumunských jogových centrech. Článek Willio Fotryho z European Times. To je zase ten předseda tamto. To musím fakt zjistit, co je zač. To musím potvrdit teda reálně, jestli je tamto nebo něco jiného. A historické pozadí kauzy MISA, jo. Já nevím, jestli bych šel na jogu někam do nějaké organizace, kde by mi takhle dali jako papír a řekli, hele, prosím tě, všechny tuhle ty obvinění z obchodování s lidma, sex s nezletilejma, prostituce, kuplířství, znásilňování, to prosím tě si přečti všechny ty naše vysvětlení, nic toho není pravda. Já nevím, no, jako já bych fakt se bál, kdyby se mi tohleto, kdybych tohleto někde spatřil. Ale oni asi jsou v pohodě. Historické pozadí kauzy MISA. Historický přehled pro následování školy. Za druhé zpráva švédského odborníka Karla Erika Nilunda o MISA. Rozhovor s Madeline Dumitru. Jasný, to je taky šílený, to jsem už říkal, případ, kniha její a posvátný erotismus. Dosud jediná odborná kniha o naší skupině MISA. Z pera Massima Introvigneho, no to je dokonalý, to je krásný. No takže kdybyste chtěli, tak prosím vás pan Massimo, nám to všechno vysvětlí, že to je úplně v pohodě. Já doufám, že bude taky u toho soudu, a ne v pozici svědka, ale v pozici vyšetřovaného. To si myslím, že bylo asi docela smysluplné. No takže, budíš světlo. Děkuju vám moc za tohleto video, děkuju, že jste se dokoukali. Snažím se vám teďka posledně natáčet dvě videa denně, je to docela nátlak, nestíhám občas dávat na kofi, za to se omlouvám. Doufám, že
prostě i stejně, myslím si, že jako většina z vás, prostě, co mě sleduje, tak to děláte, protože vidíte, že se snažím odhalovat nějaké smysluplné věci a i proto jsem vděčný za vaši podporu, kterou v popisku máte všechny informace, vždycky vám moc děkuju. A jako bude to boj, vůbec to nepřestává, bude to dál pokračovat a těch případů bude víc. Víc. A bude to ještě drsný, no. Takže těšme se na soud s Bivularovem, to se nejvíc těším, doufám, že opravdu půjde už hučet na doživotí. Tomu totiž hrozí. Myslím, že by bylo docela spravedlivý. Tak se mějte krásně, těším se na vás zase příště a dávejte se po sam na sechty a na ty prokultovní lobbysty.